sukienki. Žáci SD má sobě suky, první dělící vysvětlili. A Kateřiny Dostálové si pro vás připravili taneční vystoupení. Nyní vám zatančí. Pavlína Dostálová, Petra Dostálová, Teresa Frelichová, Foretová, Veronika Hrubanová, Adéla Jelínková, Stanislav Kalinák, Karolina Kaliňáková, Monika Minuxová, Teresa Němcová, Monika Pěrdochová, Jakub Polanský, Vendula Švědová, Zuzana Sloužilová a Michaela Žvátorová. Přejeme vám příjemnou zábavu a my jdeme na guláš.